Čau všichni, já jsem Natálka, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu tady mám speciálního hosta Pokeci. Ahoj Pokeci. Čau. Víš, co dneska budeme dělat? Budeme se koukat na nejvíc lucky YouTuber FPS Simulator X. Hele, já jsem upřímně nikdy ještě nekoukala na žádný takovýhle videa, takže vlastně vůbec nevím, jestli ty lidi mají štěstí nebo nemají, ale myslím si, že jsou asi na tom líp jak my, no, my dva dohromady. Tak se nám podívat na lidi, co mají větší štěstí jak my. Jo, dobrý, už teda. To je nejhorší video, co jsem kdy viděl, kámo. 0 bodů z 10. Tak jo, už je na to. Takže jde kupovat 10 Exploded Titanic X. Okej. On to jako otvírá po jednom, jo? Oho, okej, hnedka druhý Titanic. Na druhý pokus. Titanic Jollycat, WTF. Ale to jsou mega drahý, veď? Kolik stojí takovýhle? Třeba přes 10 tisíc jako jeden. Jako přes 10 tisíc korun. Jo, počkej, korun. Aha. Ty jsou takhle drahý, jo. Okej, pojďme se podívat, jestli myslím, že mu padnou ještě něco dalšího. Pojďme se podívat. Jako on asi, když už ti padne Huge, tak seš rád, veď, ale jako Titanic. Já jsem o tom, že ten zbytek a padnou mu další, tak to... Ha, tak to už je někdo jiný, okej. Takže to už nějaký YouTuber i s tím. Hele, ten má ale už hodně, veď, těch věcí. Jo. Ty krásně, si nedokážu představit, kolik peněz do toho dal, když se podíváte, kolik má věcí v inventáři. Titanic, Jolketka. A v tuhle chvíli se to vyplatí, ale hrozně. Pustý. A to je jeho první Huge, on ještě žádný, teda jo. Huge Titanic, on ještě neměl žádný od Titanica, viď? Prostě musíte si pamatovat, většina gamblerů to vzdá před tím, než vyhraje, takže kupujte vajíčka a nevzdáte. A ty Rainbow, tady ty, co svítí, jak jsou jako dobrý, nebo ne? Nejlepší reakce od kočky. Co to je za reakce, jo? Ten člověk musí být z Británie prostě. Já bych se třeba upřímně, taky... jako kdyby se to stalo, tak já vám říkám, já tady rozbiju celý pokoj, jenom zavolám celou rodinu na společný oběd prostě, jo, všem řeknu, hej lidi, slavíme prostě a začnu prostě řvát a tancovat, víš co, a udělám doma oslavenský stream ještě na to. Přitom víš co, on ani jako tam neměl tolik věcí, on nebyl tak bohatý na to, aby se toho nevážil. Což jako nechápu. Gravy Catman, to je jak nějaký kočičák. Počkej, co to je jako. Teď z tomu nemůže asi padnout Titanic, ne? What? To je fake, kámo. To je asi nějaký pet simulator Z, ne? Jo, to vypadá. Jo, to asi jo. To je jako fakeový pet simulator, to není možný. Jo, je to fakeový. Ne, to je asi fakt fakeový, to není možný, aby ti padl na Titanic. No to asi není možný, no. No to mi to těžilo rychlejc než takhle, určitě. Okej, okay, to je fake, tak to. Okej. To tam asi zápek dál, že už mu došel content. Okej, okay, pojď, já tě věřím. To znám, to je Gigi to. Jo, to je frajer. Tak už to otevři to už, Gigi to. Pojď. Počkej, ale tomu, padlo mu to, podle mě to nějak načítoval, mi se to nějak nezdálo, že by mi to padlo z té, že počkej, jo? Počkej, taky nevidím, počkej. Ještě jednou, no, to máš pravdu. To je fake podle mě, počkej. No, to určitě. WTF, on to prostě střihnul jenom. Jo, on střihnul to otevřeně a náhodou už ho potom má. Určitě mu ho nepůjčil nějaký kamarád. Jo, 100%. Já tomu nevěřím, že mu to padlo. Fakt ne, myslím, že to je scam tohleto. Scam, jako je cool, že se dá jezdit v Titanicích, ale tohle fake. Dalšího, na koho se zareagujeme, tak je Dodo, který mu padla Titanic Hubert. Tak jo, jdem se podívat, co Dodovi vlastně padlo, no my to už víme. Ale spíš na jeho reakci. Jo, to je ono. Pojď. Já bych toho chtěl hrozně zažít. Prosím, Hubert. A je tam. Holy f... Ne, to si děláš srandu, kámo, co ti dává, já nevím, jestli jsem to točil, pošli pad Hubert. A to prostě vidíš, že on to vůbec nečekal, jako. Jako ne, no, a víš, jak říkal jak miminko, že jo, někdo kdyby nám padl nějaký Huge, tak bych byl rád, ne. Jo, ale vlastně, tam tu před a po, počkej, to máme fany. Minimálně Huge, a co tam máme? Prosím, Hubert. Tohle super. Počkej, tohle si screenshotuju, kámo. Tak. Já jsem na plochu, počkej. Přesně tenhle screenshot bude teď moje plocha. Budu se to každý ráno se dívat na tohle krásnou reakci, kámo. Dobře, jdem na další. OK, máme tady dalšího, to je zase někdo zahraniční. Hele, no. Ale tak to už jako máš vyhráno, už bych tady teďka skákala. A tak neměl zase takovou radost, viď? No jo, proč ti Američani nebo ti Angličani mají úplně na nic reakci, kámo, oni to vůbec neprožívají tu hru prostě. Jo, dostal jsem Titanica za 20 000 korun, wow. Oni jsou už moc rozmazlený prostě ty týci. Jo.
Jim to je jedno. A my tady v Česku, že vždycky prostě jeden člověk, třeba z 200, tady tím něco by jo, otevře, je to největší event, největší věc, co se stane za celý týden prostě. Někdo otevře Titanika. A vy jste celá česká komunita, že jo, prostě rádi jsme. A oni tam jenom, jo, super, jeden z milionů. Tady není zvuk ani, je to tam se mnou, to oh, we got monkey. Když nemáš mikrofon prostě, když nemáš mikrofon a dostaneš Titanika. I'm dying. Se bojím, co tam děje, upřímně. No nějakej osmiletý kid prostě, co dostala Titanika za 20 tisíc, kámo, a ani neví, co s tím bude dělat ještě. S tím bude klubit z družině. Jdem dál. No, to je teprve reakce. Tak tohle byla přesně reakce, co bych tak nějak očekávala od nějakého takového youtubera, no, od jakéhokoliv člověka, který mu padne Titanic, prostě, chápeš? Tohle byla adekvátní reakce za mě. Hej, ale mě by zajímalo, jestli třeba někdy někomu z vás, jako normálnímu hráčovi, třeba padlo aspoň z vajíčka, třeba huge. To by mě mega zajímalo, takže mi to určitě napište do komentářů nějakou vaší story, jak jste k tomu přišli, protože to by mě mega zajímalo. A tak by mě zajímalo, kolik jste třeba museli otevřít vajíček. A jestli se někomu z vás padl Titanic, tak Natálce napište třeba na Instagram nebo někam, protože vás chceme poznat. A třeba s váma natočím videa, ano. Natočím nějaký video, do indexu bych potřeboval, prosím. Ano, napište mi, prosím. Tak jdem na to. Tak jdem na. Jo. Tam tady ta kočka má jak štěstí, ne, v téhle hře. Buď má problém s gamblingem, anebo má štěstí. What the? Wait, what's happening? Yo, what is this? Ani neví, co se děje. Hey, yo! Yo! What's happening? No way! To roztomilý. To bylo hrozně roztomilý. On podle mě ani nevěděl do půlky, co se děje. On si myslel, že dostává prvního Hughie a dostal Titanica místo toho. Jo, ale podle mě on ani nevěděl, co to je Titanic. Pak mi to tak znělo úplně. On byl jak já, asi tak 3 videa zpátky. Ale ne, představ si mě, jakože třeba 3 videa zpátky, kdybych nevěděla, co to je Titanic a padlo by mi to, prostě já jenom, co to je. Ty jsi ježiš, to je nějaká tlustá kočka. Ne, asi, pro já to nechci, dejte to mi to pryč, že to zabírá moc místa v inventáři. Jo. Tak jo, jdeme dál. Jo, jak má to kočku, co to má za skin? Oh, to je ale krásný skin, takže já bych chtěl takovouhle kočku, to je drip kočka jak svině. Average americká reakce? Ne asi, že no reaction. Můj průměrný den prostě. Jak to hra na mobilu ještě? On to otevřel na mobilu, kámo. Vem si, že ty hraješ Roblox na mobilu, otevřeš Titanica a máš peníze na další mobil, kámo. Pravda, to mi vůbec nedošlo, viď? To je úplně insane, jak to má vysokou hodnotu. Já jsem rád, že to je takhle drahý, ono to je právě aspoň hrozně zajímavý v té hře, jako. Tak to si tady dáme přísahu, že aspoň jednou nám prostě ten Titanic projde inventářem. Musíme, dobře, tak jo, jdem dál. Sorry, there is no sound, ok? A otvírá, ale já bych u toho jenom chtěl být, jak se to otevře ten Titanic, to. Já jsem to hlavně ani nikdy neviděl na vlastní oči. Že? Mě zajímalo, no já bych to chtěl aspoň vidět někdy. Dneska mi Pokec řekl hlavně hrozně zajímavou věc a to je o Šefketce, můžeš jim to tady taky říct? Takže Šefketku teďka můžete získat, pokud si zahrajete druhou hru od Big Game Studio, kteří udělali Pet Simulator X. Jmenuje se to My Restaurant a když tam obsloužíte 100 000 zákazníků, tak dostanete huge šefketku zdarma. Doporučuju to zkusit. A teďka se podíváme, jak to vlastně vypadá, když se vám podaří získat v té hře tu huge šefketku. A to je všechno. On ti takhle jenom dáj. Kolik stojí? Gem value je 30 bilionů. To je fakt jako dobrý pořád. Je to pořád 3x dražší jak Hellrock, takže jako... Kámo, na to, že to dostaneš zadarmo. No právě, extrémně dobrý. Kámo, 9 hodin, tady on psal, že to hrál 10 hodin, no. Man, we completed the challenge. Ale zajímavý teda, že to hrál 10 hodin, to jako by mě nenapadlo. Jo, zabere to tak nějak 10 hodin, no. Ok, já vám moc děkuju za zhlédnutí dnešního videa, pokud jste se užili, nezapomeňte hodit like a odběr, podívejte se na Pokecův kanál, máte ho v popisku, mějte se krásně a ahoj. Čau.